Vibrační plošina, která už stojí jenom asi 2100, je vhodná i na odstresování a nalezení vnitřních programů. Například tato frekvence je například úplně jedinečná na to, abyste v sobě našli program, emoci, která vám brání v něčem. Protože dnes máme 7. tón, věnujeme se energii z vesmíru, která nám dává sílu k uskutečnění. Takže budeme v sobě hledat energii a sílu k uskutečnění, léčení sebe a léčení druhých. Kde je ve mně program, kde si myslím, že nejsem hoden nebo nejsem dostatečně vybaven léčit a uzdravat, že na to nemám právo, protože já sám nejsem dost dobrý. Kde je ve mně ten program? A kde je ve mně program naprosté víry a samozřejmosti, že pracovat s kvantovým léčením, s ezoterikou, je základní vlastnost člověka, pozemšťana i mimozemšťana, protože jsme všichni překříženi dohromady, protože v sobě ty vlohy máme. Máme přirozené pozemské léčitelské vlastnosti a schopnosti dané matkou Zemi z původních obyvatel planety. Máme to v genech. A máme to v genech i z bytosti, které byly použity ke genetickému křížení pozemšťana a k přípravě těl například pro Atlantany a jiné kultury. Takže toto máme v genech a teď to potřebujeme zapnout. Zapnout to tím, že tomu věříme, že to skutečně chceme a že se napojíme na krásno a na víru. A můžete si také stoupnout na tu plošinu,